zdravíme z druhého dne. Byli jsme na snídaní. Jo, byli jsme. Říkám, že právě jsme. Aha, pardon. Právě jsme na snídaní. A snídáme. Matcha part 2. Jo, já vám dám recept, jo. Nejlepší za mě. Matcha s kokosovým mlíkem a já mám venti size. A jsou to 2 pumpičky white mochi, bílé čokolády, jo? Takže kokosové mlíko a 2 pumpičky bílé čokolády. Jo, a ona je profesionál, ona dělá ve Starbucksu, ona to ví. Já jsem mega profesionál, takže tak. A kam půjdeme? Budeme na rybářskou baštu, což je celkem štrika, ale to nevadí, bude to krásné, jsou tam krásné výhledy, je to tam pěkné. Je tam taky Starbucks, takže jste můžeme dělat. A zatím není zase takový horko. Má být asi 35, ale zatím je vlastně skoro zima. Ne? Příjemně. Příjemně. Za mě příjemně. Takže tak, ahoj. Koukejte. To je bomba, že? Motelka už to spapala. A já se jdu do toho pustit. Bazilík. Ano. Další kultura za námi. Ano, bazilika. Bazilika? Nevím, jak přesně se jmenuje. Nic o tom nevíme, ale je to kultura. A to je hezké. Je to hezké. Právě lezeme na vrchol nějaký. Ano, na rybářskou baštu jsme pouze na začátku. Už mě bolí nohy. Super. Neva. To zvládnem. Ano, je pouhých 30, asi 1 stupňů zatím. Pouhých, je to v pohodě. Jo. Úplně čilík. Máme radost, jsou před námi další schody. Nice. Poslední, slibuju. Poslední schody. Co říká už po pátý, jo? Že jsou to poslední schody. Panečku, ale to je hezká kultura. Říká se tomu kultura vůbec? Ale jo. Třeba. Řekněme. Historie. Architektura. Ano. Právě se nacházíme na nádherných výhledech na Budapešť. Koukejte na to, tamhle je ten parlament, jak jsme včera byli. Kdyby byla tma, nebo západ, ty vole, slunce, tak to by bylo pecka teda. A tam jsme byli dneska. Kde? Tady. Ty vidíš? Tam. To je ta bazilika, jo, ano. Ano. Řekni své počety. Chtěla bych vám říct, že jsme úplně mimo. Jsme strašně mrtví a vůbec nevíme proč. Takže jsme tu teď hodili čelo a musíme se dostat zpátky na ubytko řešit to, že byly 2 rezervace místo 1. Když jedna by měla být zrušená. Takže je to jejich chyba, ale to je jedno. Můžu nám vrátit prachy. No to teda bylo. No, takže tak. Anetka si našla kamaráda. Nebo je to tvůj nový přítel? Jo, Jo. přítel. Čau. Je takový hezký. Jo, veď, taky chlupatej. Okay. Nice. Šťastné a veselé Vánoce! Příšernost, jdeme tam. Mě poser, kámo. Ježiš. To je strašný hlad. Hello. Ježíš, to by se líbilo tvýmu dědovi, ale to je špatný. To vůbec neříkej. Mě fakt poser, ježíš. Já si budu zvracet trošku. My se
se cítím strašně jako přestimulovaně. Benátský strom. Ježiši. Ale to je prdel, děda by se tady fakt nekoupil. Jako No mně to byl je nadšený. jasný, no. Mně mi to je jasný. To by jeho krajinky nestály 30 000, ale... Přišli jsme na ubytko. Že jsme vám vlastně neukázali, jak ten hostel vypadá. Takový hezký, takový prostě... Taký normální, ale pěkný. No. Nevím, co bych ještě ukázala, do pokoje asi ne. A tam jsme vlastně už byli. To jsme odkazovali. Jdeme odpočívat na chvíli. A pak budeme tour de obchůdku. Klasika, jako včera. Okay. Jsme odpočaté, nebo ani ne, ale byli jsme odpočívat a zjistili jsme, že nám vrátí všechny peníze za ten pokoj. Takže perfektní. Takže nice a my jdeme objevovat obchůdky. Ano, jdeme objevovat obchůdky, našla jsem spoustu galerií a jdeme tak jako snažit se odpočívat prostě na hezký místě. Ano. A Budeme ukazovat. jistě. Jdeme ty sekáčku. Nice. Tady ty náramky jsou strašně hezký. Ten černý, nebo ten červený. No, všechny jsou hezký. Nice. Tak to si mega dáme. Mňam. Dáš si? Anetka zde má Ahoj. nanouče. Já mám, co mám? Já mám nanuka, strawberry mango a mám to politý, paní mi to dipla do bílé čokolády a ještě jsem si nahoru dala kokosový Chipsy. Chipsy. Okay. Taste test. Mělo by to být zdravé, jo, bez přídavku, jako bez sraček. Já bych to tady měla. Nevím, jestli ta čokoláda bílá je zdravá, Tak přírodní, ne? Třeba? Mělo by to být pojemné. Můžeme to tak jako říkat. Můžeme. Jo, budem tomu věřit. Ale je to hodně dobrý. Já. Ten kokos je strašně dobrý. Já minule měla tu hrušku, měla snad podle mě taky s bílou čokoládou a s pistáciem. Hodnotím 10 z 10. Tak to je dolče. Jo. To miluju ty kloboučky na tom. To je šílený. Dobrý kýč. Humusík s šakšukou. Humusík se šakšukou, jdeme papat. Mňam. Jak je to v tom bambičce? Lidičky. Kupujte mé herníčky. Jaj, ty jsou fakt hezký. Tak jsme tady zas. Akorát ve dne. Já mám cider a je fakt dobrý. Ježíš, to je tak hezký. Jo. Prosím. Nice! A to můžeme vyrobit. To vyrobíme. DIY. Máme pauzičku, jdeme hrát kartičky. Máme pauzičku. A je to krásné. Pohodička, že? Yes. Ano. Takže tak. Ahoj lidi. Tohle je náš nový bydlení. Jo. Náš nový dům. Je to hodně místa, můžete si jít. Můžete přijet. Jo? Jsme vás na návštěvu.
Děkujeme. Ahoj. Já jsem si našla nového kamaráda. Máš nového kamaráda? Ano, sice není živý, ale to nevadí. Ty jsi šikovná. Big penis za 4 000. Krásný. Opravdu. Lidl snack? Spokojenost? A ty si natáčela taky? To nevadí. Mají dobrý okurky. To je dobré. Já mám taky. A rajčata. A... S okurkami nekončíme, protože jsem dojedla okurku a zalízla jsem okurkový salát se sojovkou a s česnekem. Takže to je dobrý. Večeře. Ok, otoč ten talíř ještě, jak tam má valedaný, to se poseru. Když mám maďarskou, to paprika, ne? Ano, a to je pravda, že tu mají všude papriku v kořenkách. Ha? No, ty si dají, ne? Aha. Jako hlavní kořen. Dobrou chuť. Jako je. Ahoj. Čau. Jsme na pokoji. Je 7:45. A my jakoby končíme dnes. Prostě to nejde. Prostě jsme asi trapný, no. Nejsme. Trošku. To neříkej. A to nikdo neví. Jenom trošku. Ne, ono je 12:30 totiž, víte? Je 12:30 ráno, mega jsme Ty pařili. vole, úplně prostě celá noc propařená, jsme úplně fresh, víš co, i tak, Jo. ale prostě už všechno bylo zavřené, prostě jsme byli nejdál ve městě. Jo. A už, no, Hm. takže budeme asi chillovat a spinkat. Yes. Ozveme se zase zítra, nás čeká poslední den a mějte se. Dobrou noc. Good.